Dámy a pánové, chtěl bych vás přivítat u dnešní Battle Royale hry s názvem Ring of Elysium. Jinak děkuji za každý subscribe na YouTube i na Twitchi. Nice. Běžná načítací klasika. Zápas se chytl poměrně rychle, po pár vteřinách prakticky okamžitě to zabral do meče. A podíváme se, až se to načte, jak dopadneme. Co třeba Angel Town? Šlo by to? Duho, no. Kouká, kde jsou ty další dva sprajky? Duo, ideálně. Tam máme jednoho nebo dva. U Sigulu, takže počítej, že za chviličku nás půjdou jebejtnout. Jenom škoda, že ta zima už nejede. No, to je zima. Ta mapa mě baví víc. No, já jsem to dobrý. To byla první mapa, kterou, když jsem to first zapnul, tak co jsem měl tu mapu, tak to byla první. Kalacha zrovna jim čtverka. OK. Nice. Chceš Kalacha? Já mám Elvoak, jdem kluknout do katedrály. To čo dal? Strašný backflip dal na tej onej. Mám tady další Kalach. Počkej, jeden, dva, tři Kalachy u sebe. Ačkej, to Kalacha nechci. Já vyžeru jenom tu munici. Čtverka skoupa. Nice. Takže asi, nevím, jestli MK nebo Kalach. A Kalach se čtverkou skoupu, tak. Kámo, na každém poschodí. Jsou to také točité schody, na každém poschodí jsou našeho helmu. Ta jediná mi chybí. No, to je jako. Ale typu, že tady někde budou už hráči. Myslíš? Slyšel jsem něco ve smyslu kolo, takže trošku volume up. A... Backpack is full, cože? Pět bandáží, gimme. Další MK. Pak nechceš? Ok, jednu ti beru. A tohle se na ní hodí. Já mám na ní štok. Jo. Já mám na ní municu. A už jsem si na to BMXo zvykl. Je to šupa. Ale ještě jsem si nezvykl pořád přeskakovat všechny překážky. Oh yeah, a tu seš někde. Přijelba. Ne, jo. Jak moc jsme projebali? Tady máš M-ku. Nějaká další snajpa tu nebyla? Třeba G28? Vampy, keby že tu je snajpa, už ju mám. No, keby tu byla, tak už ju mám, ano. PKM? Užij si ho.
Chceš na něj aj munici nebo? Pohoda. To je vektor. Dota. Dvojka skoupa na M4, čtverka na Kalacha. Tady další MK, aj z munici. Cože? No. No, z této strany jsem nešel po těch. A rozšířený zásobník a štok na M-ku. To mám. Na SMG-čko rozšířený zásobník. To nevedu, takže to nějak jsem... Flash hider na snipu. Já už mám extended, nemám. A to je Remingtonka, ne, nechal jsem ti ho tam. Remingtonka? Tady máš Flash Hider. Tady. Dvojka skoupa. Jak si ma nabejtil, ty smrade? Tady máš dvojku skoupu. Jsem říkal Remingtonka, ale Broka. Ne, já jsem počul, že to je Remingtonka. I see nothing. Okay. Hele. Potom pumpnem Borderlands. Hej. Tam už máš ponastavenou grafiku a všetko? Ne. A ta grafika, to je rychlý proces. Full ultra. Easy. Žák, teď už se s tím nemusím vrtat. Kolaj brzdí, takže kam? Turing City? Nebo radši něco menšího? Třeba... Já bych zkusil ten Vajčor. Máš ho tam. Juhu. Ne. Ano, ty vole. Zasraný auto. Anas. Ty vole, já už se seknu aj o motorku. Tak to. Chceš amunici do AK-čka? Ne, mám dost. Mám 290 plus 40. Dobrá. Silencer na snipu? Samé komponenty na snajperku a žádná... Myslím, že můžu zahodit asi 100 munice. Abych mohl brát něco jiného. Třeba smoky, že? Kde drop? Červy. Střelba. Už jsem se zase klostrom.
Deagle. Odkiaľ? Nevím. Ale ty asi víš. Ještě to. Tu zlava. Za toto budova. Tak ho? Je po něm. Kde je? Tam. Byl sám? Nevím. Ale hnedka zmizel. A hned, hned byl kill, takže asi byl sám. Protože víš jak, nečekal. Nemal nič zaujímavé. Takže snajpa nic. A poďme do safe zóny. Joj, no. A zleva další střelba. Nevadí, tam je mesto. Takže jsem to označil dobře. Je to mimo zónu. Ale teďka bych někde kempnul a číhal s kama vylezou, víš, ještě ti honem vybíhající, že stihl jsem to. Ačkej, no to jsem nechtěl, tak budíš. Kde ho máš? Je down nebo je kick? Je dole. Takže byl taky sám. Chceš velkou lékárnu? Ať se nehýluješ malýma. Okay. To není z něj. Ukaž co má, SMG, snipa. Extended magazine, ten se mi hodí. Rdota a velká. Vidím, že. Tak, nechal jsem ti tam trochu mlice. 7,62. Mám dost, 7,62 mi je. Já nemám vůbec žádný tlumič ani prakticky nic, jenom na klachu, co si. Já mám na snipu tu, počkej. Na snipu mám iba. Iba. Máme ten vajčor. Bum bum. Ty máš nějakou sniperku? Ne. Kalacha ze čtverkou skoupu. Takže... Takže vlastně snipu mám, no, kalacha. A M4 má jenom dvojku skoupu, takže... Ok... Gimme something... More... nic neslyším. To jsou jaké jumpy, kámo. Jej, G28. A už na Judes, už na Judes koupa. A to je asi všechno. Tu máme čoky. Má stejnou munici jak kalach? Ticho. A to je voda, ok. Tady je další G28. Dávaj. Také. Čo to bude, jakou municiu? 7,62. Tady máš spoustu munice. Já jsem nějakou ještě vyhazoval.
Náhodou extended na snipe nemáš, co navíc? Škoda. Ale mám silencer. Navíc? Mám jeden. Aha. Mám flash, a dva flash hidery na snipe. Tak mi dej jeden, prosím tě. Jo. A čo je lepší, kompenzátor nebo flash hider? Já si radši nechám flash hider, aby mě neviděli, s kama střílím, když budu ležet. Kompenzátor je jenom na střelbu. Osmičku skoupu by to chcela. No jako, teďka najít dvě takové a zásobníky plus ručku, vždycky je milion a jedna ručka. A, střelba. Z SK. Vidíš, že je zóna? Mhm. Za mostem. Čo? Aha, tam je. No? Jo. Co tam někoho vidíš? Ne, ale přemýšlím, jestli to přeplavat nebo vzít po mostě. To já to už ještě. Jakože tu nic není? Byla tam USPčka na zemi. Aha. On tu někdo startoval bez tak. Jo, tu je rozbité okno. Mhm. Uh-huh. Tady taky. Smok. Tady jsou mrtvoly dvě, tři. Čože? Něco zajímavé? Jo, taktika štok na čtverku. Elvoak. Assault rifle height, SM, no nic. Red Dota. Co má tenhle? Nič. SMGčkový. Šunt. To máme Red Dota, toto je Red Dota, toto je Red Dota, okej. Okay. AKčko. To se sem hodí. Tak já to zavřu. Já to zavřu. Na čo? Tak. Ještě nemáme zónu. Ne, nevadí. Holographic. To je flash header na assault. Není třeba. Je tam něco? Ne. Je tam někdo? Jo. Kde? Tak i když mám čtverku, tam nevidím nic. Zalizl. Já jsem myslel, že máš tlumič na snipu. Nemám. Jsem se zapýtal, že čo je lepšie. Aha. Ale tým pádom vampy by sme mali drhať a asi by sme mali ísť sem na tento malý ostrov zatiaľ. Tu je loď. Kde máš loď? Tam, oproti. Tak.
To by jsme mohli stíhat do safe zóny. Však už jsme tam. Skoro. Na tento ostrov před nami. Vidíš, říkám skoro. Heli. Člun. Ještě jsme pod vodou, ty vole. Já jsem nebyl. Aha. Heli už letí, ty vole. 13. Když se povede, tak to vysnajpíme. Už jdeme na kraj. Jo. Ty jsi tam. Přede mnou je borec, tam. Vidím ho. Vidím ho, vidím ho. A tam je další? Ne, to byl ten, to byl na toho jistého. Ty vole, ten je rychlý na tom kole. Nezdechni. 9. Mám výhled na Helinu. Nice. Šest. Dva zabita, máme jasné místa. Ještě jednoho. Kryješ ma, hej? Nevidím tě. Já jsem na streche. Já taky. Dostal hit, dostal hit. Kde jsi? Tam. Dobrá. Na střeše. On to chtěl oběhnout, zmrt. Furt 5. Já ho vidím. Označ. Dostal hit. Píchám si. Píchej. Už tam autek. Někdo tu? Na střeše, na střeše! Kurva! Nice, zvedej, zvedej. To píče, to nepřehýluju, jestli mi to dá málo života. Dvě sedadla, pojďme. Aha, do píči život, ty vole. Hýluj. Nevím, nemám velkou, mám malou jenom. Nemáš velkou jednu navíc? Mám. Hoď ho na zem, hoď ho na zem. Díky. Dávám velkou, běž.
Nice. Pecka. Pekně jsme to zahrali. Tak. Děkuji za zhlédnutí a příště zase na skle. Zatím ahoj.